Pěkné ráno, krátce po 9:30 pokračuje naše vysílání Zprávami Plus. Díky, že jste s námi. Češi chudnou a stěžují si na vládu. Ta podle nich nedělá dost. Hlavní problém představují věci, bez kterých se neobejdeme. Potraviny a energie. Co by měl kabinet Petra Fialy udělat, aby pomohl občanům? A také mimořádné kontroly policie na slovenských hranicích kvůli rostoucí nelegální migraci. To jsou otázky pro následující minuty. A já už v našem vysílání vítám poslance za SPD Jana Hrnčíře. Dobrý den a díky, že jste naším hostem. Dobrý den vám i divákům. A je tady s námi také europoslanec za KDU ČSL Tomáš Zdechovský. Dobrý den a díky i vám. Krásné dopoledne. A začneme aktuální zprávou právě z dnešního rána. Ta se týká zavedení dočasných kontrol policie České republiky na hranicích se Slovenskem. Jak závažná je to situace, pane Zdechovský? Vrací se nám starý problém nelegální migrace? A nebo nejde jenom o zakrytí problémů vlády, které souvisí s drahotou nebo protahující se přípravou balíčků pomoci? Nechce tím vláda odvést pozornost? Tak určitě vláda nechce odvést pozornost od toho, že sem chodí stovky dneska migrantů, především ze Sýrie. Jsou to migranti, které přivezl Vladimír Putin na východ Ukrajiny, kteří tam měli bojovat v řadách ruských vojsk, v řadách žoldáků. A tyto lidé se dneska snaží vlastně nelegálním způsobem překročit hranice a dostat se do západních zemí Evropské unie. Já si myslím, že vláda na to zareagovala. To bezpečnostní riziko těchto lidí je poměrně velké. Ti lidé jsou vyzbrojení a já si myslím, že je potřeba opravdu na to adekvátním způsobem i reagovat. Jinými slovy, chápu to správně, říkáte, že ta situace je velmi závažná? Já si myslím, že ta situace je velmi závažná a že je potřeba na ní adekvátně reagovat a ministerstvo vnitra ji vyhodnotilo z těch informací, které mám k dispozici, velmi dobře a já sám považuji tenhle ten krok za nezbytný k ochránění zdraví a životů občanů České republiky. Takže není to žádný odsouvání pozornosti. Já si myslím, že s tímhle s tím opatřením opravdu musí souhlasit i SPD. Ministr vnitra Vít Rakušan také řekl, že pokud by ta situace byla opravdu extrémní, může dojít až k uzavření hranic. Dojde na to podle vás, pane Zdechovský? Já pevně věřím, že ne, že tohle opatření odradí vlastně nelegální migraci, aspoň v tuhle chvíli, chodit přes území České republiky, ale musíme ty kroky koordinovat s dalšími státy. Není možné, aby ti lidé procházeli skrze Maďarsko, Slovensko, Polsko dál do západních zemí. Já si myslím, že je potřeba opravdu teďka radikálním způsobem začít kontrolovat migraci, protože ta migrace vznikla nikoliv vinou členských států nebo nějaké války, speciální operace v Sýrii, ale vznikla díky tomu, že Vladimír Putin přivez na východ Ukrajiny velké množství bojovníků, vlastně islámských bojovníků, kteří se přihlásili do jeho dobrovolných milicí a tito lidé se vzdali své šance padnout na Ukrajině a chtějí do Evropské unie. A já si myslím, že na to musíme prostě cíleným způsobem reagovat a musíme poměrně tvrdě reagovat a ukázat, že tito lidé prostě do Evropské unie nepatří a neprojdou se. Pane Hrnčíři, pro SPD byla nelegální migrace dlouhodobě opravdu velké téma. Vy jste o tomto problému věděli, proč o něm od vás nebylo slyšet? Tak není úplně pravda, že o problému migrace od nás nebylo slyšet, ale je pravdou, že v posledních dnech až týdnech to zvýšené množství ilegálních migrantů tady je, jenom o víkendu to byly asi 200 ilegálních migrantů na Břeclavku, které policie odhalila, to znamená. Ale ten problém, jak už tady zaznělo, je opravdu na těch vnějších hranicích, protože Česká republika nemá vnější hranici Evropské unie nebo Schengenu. To znamená, je to otázka spíše pro Slovensko, Maďarsko a Polsko a je potřeba, aby třeba agentura Frontex, kterou Evropská unie má právě na ochranu těch vnějších hranic, tak aby tam zasáhla účinněji, protože pokud se tady objevují stovky těchto ilegálních migrantů v České republice, tak to znamená, že prostě selhala ochrana hranic spíš na tom vnějším konci té Evropské unie, nikoliv u nás. Takže primárně to samozřejmě není problém v České republice, ale právě těch států, kde mají tu vnější hranici.
Vystupuje podle vás tedy vláda dostatečně razantně v řešení tohoto problému? Tak v tuto chvíli v podstatě mnoho řešení není. Jak říkám, je potřeba především zajistit ty vnější hranice, ale pokud ten problém je takový, že ta vnější hranice je propustná a ti migranti prochází až do České republiky a přes Českou republiku dál, tak samozřejmě musí naše bezpečnostní složky zasáhnout a tu hranici hlídat. Nic jiného nám v podstatě tuto chvíli ani nezbývá. Pojďme prosím na ekonomiku. Téměř 70% Čechů šetří při nákupu potravin. Říká to exkluzivní průzkum, který pro CNN Prima News vypracovala agentura STEM. Nebylo by na čase snížit 15% DPH na potraviny, které máme jedno z nejvyšších v Evropě? Pane Hrnčíři. Tak to je věc, kterou SPD a i mými ústy dlouhodobě říkáme a vyzýváme k tomu vládu, protože ty ostatní státy mají DPH maximálně do 10% na základní potraviny. Těch 15% je příliš mnoho a je to vidět i v tom okolí, když se podíváte třeba do Polska, kde mají dokonce DPH dočasně snížený až na nulu, že ty ceny potravin tam jsou výrazně levnější, takže lidé z pohraničí tam nakupují a u nás ty potraviny opravdu jsou velmi drahé. Stejně tak je problém i cena nebo sazba DPH na energie pro bydlení, které máme taky jedno z nejvyšších v Evropě, 21%. Vláda odmítá tohle řešit, ale myslím si, že to je dlouhodobě neudržitelné a skutečně to drancuje peněženky našich občanů. Děkuji. Já se zeptám pana Zdechovského. Pane Zdechovský, máme tady citát vašeho kolegy Jurečky z dnešního Nového dne. Ten uvedl na CNN Prima News, že plošné zrušení DPH by rozpočet zrujnovalo. Musí se platit školství a zdravotnictví. Opravdu je na tom náš rozpočet tak špatně? Proč to v jiných státech jde, i když jsou třeba více zadlužené a u nás ne? Tak zaprvé, plošné opatření jako snížení DPH vlastně nepřinese snížení cen potravin. Už jsme si to vyzkoušeli u řada produktů. My tady pořád se snažíme udělat nějakou výjimku z výjimek. A já si myslím, že koukněte se opravdu na tu polskou situaci. Tam drží polský obchodníci, zemědělci a vláda. A táhnu za jeden pro vás, protože si uvědomují, že je válka, kterou rozpoutalo Rusko a že není potřeba si tady zvyšovat neskutečné marže. A koukněte se na marže některých českých potravinářů. A teďka nebudu kritizovat ani žádného bývalého premiéra, ani žádného předsedu opozice, ale koukněte se, jak jeho produkty prostě šly obrovským způsobem nahoru. Copak je tady inflace 40%, aby on zvyšoval si marži na produktech o 40%. Tady Michal Plácha udělal skvělý srovnání, které ukazuje, jak poslední dobou skočila cena některých produktů. To by v Polsku žádný slušný obchodní neudělal, protože se cítí jako vlastenec. Ale my tady máme prostě spoustu takových výkuků, který si snaží na té krizi namastit svoje kapsy. A oni prostě vydělávají obrovský miliardy. Koukejte se, jak celý ten holding a celá tady ty skupiny těch holdingů si tady prostě mažou kapsy na českých občanech. A já si myslím, že je potřeba říci úplně naprosto férově, že DPHčko by ty ceny určitě nesnížilo, protože už jsme to viděli v minulosti, kdy třeba různý vykukové byli v politice a oni snížili DPHčko a zvýšili si pak o to DPHčko svoji marži. Takže já si myslím, že potřeba hledat ten problém úplně jinak, jinde a je potřeba důsledně kontrolovat obchodníky, protože třeba když jsem byl v Rakousku, tak jak to, že tam ramu koupím od stejného výrobce za poloviční cenu. Sice je ve slevě, ale je za poloviční cenu. Copak on má poloviční náklady? Ne, jenom v Česku prostě žádný slevy pro český občany neudělá a bude na nás rejžovat. Proč mám za stejný produkt od stejného výrobce v Rakousku platit o třetinu méně třeba jogurt a v České republice tenhle ten jogurt je dražší. A já myslím, že se jako občané musíme začít ptát a důvod, proč jezdíme do Polska nakupovat potraviny, není ve sníženém DPH, ale je to v kvalitě potravin. Bohužel tady se rozšířil v České republice fenomén a někteří tady oligarchové ho rozšířili, který ovládají potravinářské koncerny, že české potraviny jsou víc kvalitnější než polské. Já můžu říct, že z mých zkušeností za posledních 5 let to prostě není pravda. Řada českých potravin, vodě českých rádových. Já bych se zeptala, vy zmiňujete ty marže, ale neměla by to být právě vláda, která si pohlídá, aby ty marže nebyly nadměrné nebo nepřiměřené?
Tak já si myslím, že každý obchodník by měl mít tolik slušnosti, aby opravdu věděl, že v současné době se má chovat nějakým způsobem eticky. Já si myslím, že stát má být tady drápem, který má chodit za každým obchodníkem a kontrolovat, jaký má marže. Vidíme to i u benzínu a nafty a u dalších prostě produktů. Proč on si ve své zemi, odkud pochází, udržuje normální marži, která je v úrovni 3-4 koruny, a proč v České republice najednou má marže 8 korun? Já si myslím, že je potřeba se o tom ptát a tohle je potřeba, aby stát jako celek prostě řešil. Pojďme ještě k energetice. Zálohy na plyn vzrostly až trojnásobně. Podle energetického regulačního úřadu jsou největším problémem smlouvy uzavírané pomocí nekalých obchodních praktik. Pane Hrnčíři, jak to na vás působí toto zjištění? Tak já ještě aspoň dvě, tři věty k tomu tématu, těm potravinám. Samozřejmě, že ta snížení DPH není samospasitelné. Ukázalo se, že skutečně nejvíce ty marže rostou právě u těch zahraničních řetězců, který ovládají zdejší trh s potravinami. My, když jsme se snažili třeba zvýšit podíl českých potravin a zlepšit tak vstup našich producentů a zemědělců na ty trhy těm řetězcům, tak samozřejmě byla obrovská antikampaň a nakonec i ten náš návrh zákona de facto spadl pod stůl, protože jsme v tom zůstali de facto sami. Takže to samozřejmě je problém jinde a pokud nebudeme v potravinách soběstační, tak dlouhodobě budeme v područí samozřejmě těchto řetězců. A to, co předvádí pan ministr Nekula, to je naprostá katastrofa na zemědělství, protože jak tam teatrálně předváděl nějaký točený salám, jak je předražený a podobně, jak si došlápne na ty obchodníky, nestalo se vůbec nic samozřejmě, takže to byla jenom taková komedie. A teď, co se týče těch smluv, tak ano, samozřejmě jsou i obchodníci, kteří se snaží nějakými nekalými praktikami získávat klienty, ale zase je pravdou, že tato praktika, která se používá na tzv. Spotové ceny, už dneska není tak snadná, protože to se jedná spíš o smlouvy, které byly z minulosti nebo z dřívějška uzavřený. Dneska už po novele zákona už to není zase tak snadné a už se to až v takovém masovém měřítku neděje aktuálně. A co by navrhovala SPD, jak tento problém řešit, ty přemrštěné zálohy? Měl by stát více vstupovat do toho vztahu odběratel a dodavatel energie? Tak samozřejmě to tuto chvíli jako nějaká novela zákona asi není úplně potřeba. Je to o tom, aby energetický regulační úřad, který má dohlížet na tyto věci, tak aby dohlížel, aby svoji práci dělal, nástroje na to legislativní má, to znamená, aktuálně, že by legislativa byla dostatečná, to tak úplně se neděje, že pokud si obchodníci skutečně navyšují zálohy, aby si zlepšili svoje cash flow, tak je to o tom, že prostě se musí ten odběratel nebo spotřebitel obrátit na ten energetický regulační úřad, který samozřejmě tohle řešit bude, ale ty informace jsou takové, že se to neděje v nějakém masovém měřítku, že jsou to snad stovky případů v republice. Myslím si, že energetický regulační úřad musí zpřísnit akorát dohled. Legislativu na to má. A já vám moc děkuji za váš komentář. Naším hostem byl poslanec za SPD Jan Hrnčíř. Nasánou. A byl tady také europoslanec za KDU-ČSL Tomáš Zdechovský. Moc děkuji i vám. Krásné dopoledne. Děkuji. Energie na příděl. Hejtmani bijí na poplach. Vedení krajů už od léta marně schánějí elektřinu a plyn na příští rok. Většina z nich má totiž energie zajištěné jen do konce prosince. Téma probereme už za chvíli a to ve zprávách v 10 hodin s Martinem Charvátem. Tak zůstaňte s námi.